Dámy, na Magický hory, místo, kde se může stát cokoliv. Na nejlepší den mýho života. To byl jenom odstřel laviny. Den svatby? Není to zlý znamení? Děje se něco? Svý svědkyni můžeš říct všechno. Matěj se nějak ztratil. Obdivujem váš pokoj, slečna Alexandra. Iné nevesty by asi trochu znervoznili, keby bol hodinu pred obradom ženich nezvestný. Matěj? A nikto nevedel, kde je. Dobre, tak to vezmeme od začiatku. Chystám rande pro nejkrásnější holku z hotelu. No, promiňte. Pardon. Aha. Potřeboval bych tvoji pomoc. Pojďme. Mohlo by se zdát, že nám ten svatební šum hraje do karet, Matěj? ale to je omyl. Hej, Vidlaja! Zdráme! Pojď! Mám policiu! Hoď mi svíčku. Co robíš? Čo robím? Dobre, tak to vezmeme od začiatku. Čo je s Matejom? Zmizol. Haló? Nikto nevie, kde je. Ja som Matej, ženík zo svadby. Nedá sa mu dovolať. Si posledný, kto s ním bol. Tati, proč jste museli včera tak strašně chlastat? Zabiju. Ja by som potreboval, aby si mi našiel ženicha. Ženicha? Ženicha. Je to tvoje chyba. Kdyby se nestratil Matěj, nic z toho by se nestalo. Svadba bude. Jsem pozvaný. Nechtěla bys být moje plus jednička? A kto ste vy? My? My jsme David Kraus. Ježiši Kriste! Co se stalo? Ale prdli mi vůň čucháče.